Po delší pauze vás vítáme u nového dílu videozpravodaje Touškov Live. Dobrý den. Opět vás budeme provázet děním ve městě, poutat na připravované akce nebo se věnovat problémům vás občanů. Takže tedy pojďme na to. Od posledního dílu uběhly skoro 3 měsíce. Než se ale dostaneme k aktuálním tématům, pustíme vám poslední loňskou reportáž, která již nestihla minulý díl. Jeden z posledních dnů před Vánoci strávili děti na základní škole volněji. Učení šlo stranou a někteří sportovali, jiní se seznamovali s vánočními zvyky, lili olovo, poslouchali koledy, vyráběli svíčky, panenky z bavlny nebo třeba krásná přáníčka. Pátek 6. ledna se v místním kostele uskutečnila tříkrálová sbírka. My tři králové jdeme pán, štěstí zdraví vyšujem vám. Tradici tříkrálové sbírky vysvětlil pan farář Gajdušek a lidem, kteří se přišli podívat, zaspíval místní chrámový sbor. Zahájením touškovské plesové sezóny byl 7. ledna hasičský ples. Lidé si užili bohatou tombolu, dámskou volenku nebo vystoupení 2 tanečních skupin. Tradiční dětský maškarní ples v Kozorubech navštívilo letos přes 200 lidí. Krátká reportáž vám nyní ukáže, jak si dětičky a rodiče užívali. Druhý víkend v únoru se na Hrachovské přehradě konalo cvičení hasičů záchrana v ledu. Spolu s vodní záchrannou službou si touškovští hasiči vyzkoušeli záchranu člověka při propadnutí pod led. Ve speciálních suchých oblecích hasiči zkoušeli vytáhnutí tonoucího za pomoci lana, žebříku, ale i své pomocí. Před výcvikem si jednotlivé skupiny vyslechly zdravotnickou přednášku, jak se poskytuje první pomoc podchlazené osobě. Starší přípravka a žáci TJ Sokol byli v únoru na zimním soustředění na Zelené Lhotě. Hlavní náplní bylo nabírat kondici na novou sezónu. Mladí fotbalisté jezdili na běžkách, běhali a hráli fotbal. Květinu pro dámy nebo malého panáčka pro pány si pro návštěvníky Sokolského plesu připravilo nové vedení. O tom, jak celý ples vypadal, se pojďme společně podívat. Sokolský ples letos prošel velkou obměnou. Nové vedení Sokola se snažilo do Kozolovského sálu přenést fotbalovou historii našeho klubu. Pro lidi byla připravena bohatá tombola, přetančení nebo módní přehlídka. Bylo připraveno i druhé odpoledne v maskách. Konalo se v polovině února v místní kinokavárně a dětičky si mohly nejenom zasoutěžit, ale i vyhrát krásné ceny.
cestu. Díky krásnému počasí se celá akce náramně vydařila a už nyní se můžeme těšit na příští ročník. Starosto, já rytář obyvatelstva zdejšího, bych vás rád poprosil jménem svým i jménem celého masopustního průvodu o povolení masopustu v našem městě. Dále vás prosím o předání městského dekretu o konání dnešní slavnosti a klíče od našeho města. To vše navráceno bude o dnešní půlnoci. Vážený pane rytáři, vážené publiku a masopustní průvode, vítám vás v našem městě, přeji vám nádhernou zábavu, předávám vám tímto vládu nad dnešní vládu nad naším městem. Zde máte dekret. Slavnostní dní od našeho města. Dokonejte se slušně, nikomu neubližujte. A o půlnoci vaše veselí a vaše vláda končí a dáte to opět mně. Přeji vám krásnou zábavu, užijte si dnešní den. Objednala se vám nádherný počasí a na vaše počas vyvěsila městský prapor. Po 38 letech se v Touškově konal masopust. Od hasičské zbrojnice vyšel průvod s více než 40 maskami. Povolením k průvodu byl klíč od města a městský klejt, kterým maškarám dala paní starostka. Průvod poté zastavoval u jednotlivých domů, kde se tančilo, pilo a jedlo. Uspořádali v březnu pro žáky divadelní představení Kocourek Modrooko. Představení Kocourek Modrooko se uskutečnilo v místní kinokavárně a pro děti z mateřské školky a žáky prvních až pátých tříd si jej připravili studenti herectví z Prahy. Vzhledem k velkému počtu dětí se hrály během dopoledne celkem dvě představení. Ta se dětem velmi líbila. Překrásná květinová výzdoba, vystoupení tanečního páru s latinskoamerickými tanci nebo módní přehlídka ve stylu Letem světem. To vše mohli vidět diváci, kteří přišli na květinový ples v Kozolupech. Na konci plesu byly vydraženy veškeré květinové vazby, které byly v sále, a to za velmi pěkné ceny. Od 1. dubna 2012 dochází k rozšíření integrované dopravy Plzeňska. Výhod integrované dopravy budou moci využívat občané 194 obcí místo stávajících 44. Již od 19. března je zahájen provoz časového předplatného pro nové tarifní zóny, a to na obvyklých místech. Informace o veškerých změnách najdete na webu www.poved.cz nebo na webu města. Na městském úřadě je možnost zakoupit si knihu Paměť krajiny, soupis drobných památek Touškovska a Uměšovska.
Jedná se již o 7. svazek z řady Paměť krajiny a tato se věnuje západní části severního Plzeňska. V ulici Partizánské bylo zrušeno nevhodné stání pro kontejnery, které bránilo pohodlnému a bezpečnému pohybu chodců po chodníku. Nově jsou kontejnery pro tříděný odpad umístěny za rohem v ulici Březové. V Touškově přibyly nové chodníky, konkrétně v ulici Polní. Chodníky v této ulici chyběly a občané chodili přímo po silnici. Výstavba tak byla realizována především pro jejich bezpečnost. Hlavně však bezpečnost dětí, kteří tudy chodí každý den do mateřské školky nebo školní jídelny. Provoz pěších tu bude ještě větší díky přístupu na nové dětské hřiště, které bude v parku vybudováno. Byli jsme se podívat na prvním domácím utkání našeho A týmu. O tom, jak se jim vstup do soutěže podařil, se můžete přesvědčit spolu s námi. Náš A tým, posílený o 2 nové hráče, vyhrál s mužstvem Chlumčan až při penaltovém rozstřelu, a to 3-1. Rekonstrukce komunikací zvaná Čistou botou přes Touškov se blíží. Zjišťovali jsme pro vás podrobnější informace. V současné době je zveřejněno výběrové řízení na celou akci a 10. dubna bude zahájeno otevírání obálek a hodnocení nabídek. Z důvodu dodržení termínů stanovených zákonem je nutné odsunout zahájení první etapy na 1. června tohoto roku. V té budou realizovány ulice Ruská, Vlkýšská a Družstevní. Majitelé nemovitostí v těchto ulicích by si měli zajistit vybudování přípojek na inženýrské sítě, případně rekonstrukci přípojek stávajících. A to alespoň v předstihu 3 měsíců před zahájením samotné rekonstrukce. Z důvodu dodržení záručních podmínek nebude po předání staveniště po dobu 5 let umožněn vstup a uložení inženýrských sítí do komunikace a chodníků. Závěrem dnešního dílu bych vás ráda pozvala na blížící se akce. Můžeme těšit na 2. ročník Velké ceny město Touškov v rámci seriálu Becker Cup. A ještě nekončíme, teď se podíváme na přehled dalších akcí, které nás čekají.